Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u dnešního videa z FIFA 21. Ano, je to tak, konečně to můžu říct. Konečně nastal ten moment, na který se spousta z nás těšila. A ačkoliv si každý tu a tam na FIFA nebo na EA zanadáváme, tak přesto se na ní vždycky těšíme a nemůžeme se dočkat, až nastane ten vydání. Konečně jsem dostal své pracky k FIFA 21. A můžu se na to vrhnout a podělit se s vámi o mé první dojmy. Projdeme si, co vše bude možné a zahrajeme si samozřejmě, vyzkoušíme si to, jaké budou první pocity. Uvidíme, jak moc odlišné nebo ne to bude oproti předchozímu ročníku nebo x předchozím ročníkům. Samozřejmě neočekávám žádné extra změny, ale i drobné detaily v tom gameplay, v tom pocitu z té hry mohou celkově změnit tu hru a ten požitek, který s ním máte, takže nemůžu se dočkat, až se na to vrhneme. Já vám předem děkuji za pozornost. Pokud se vám bude video líbit, budu vám strašně moc vděčný, pokud hodíte like, pokud ne, samozřejmě nic se neděje, je to na vás. No a pokud jste tady úplně noví, tak vítám všechny nové odběratele, kteří se rozhodli kliknout na to tlačítko a pomoci mi a stát se odběratelem a nezmeškat žádné z mých videí. Čeká nás jich pořádná spousta, vrhnu se na FIFA 21, čeká nás tradiční, každoroční kariéra, takže už se brzy můžete těšit a budeme co nevidět startovat, ale teď už bez dalších keců a zdržování. Pojďme se vrhnout na FIFA 21. Nacházíme se v hlavní nabídce, která vám bude velice povědomá. Ano, už je to roky a roky, já už si ani nevybavuju normálně, kolik je to let, co bylo menu odlišné, než to současné, které už roky EA používá. Vždy se lehoulince změní barvy a nějaké pozadí, což je naprosto jednoduchá věc, ale ten základní layout je úplně, ale úplně stejný. Někdo říká, že proč měnit, co funguje, někdo zase říká, že je to prostě už po těch letech stereotypní a nudné a že by to chtělo oživení a chtělo nějakou změnu. Já jsem tak na pomezí, přál bych si nějakou změnu, přece jenom i drobné změny by pomohly a pomůže vám to trošku si aspoň užít toho nového dílu a mít pocit z toho, že to je skutečně nový díl, ale menu není to nejdůležitější. To určitě není to nejdůležitější. Čili co nás tady čeká a nemine? Samozřejmě Volta Football, tedy ten pouliční street football, zůstává ve hře, čili ten je nezměněn, bude tady samozřejmě nějaké novinky, vylepšení se čekají, chystají a samozřejmě nesmí chybět režim výkop, kde si prostě zahrajete, vrhnete se bez zdržování do akce, vyberete si tým, nastavíte pravidla, dresy, cokoliv a vrhnete se do akce. A samozřejmě nesmí chybět Ultimate Team a na ten bych se letos chtěl po několika leté pauze vrhnout. Už je to, já nevím, to byla snad FIFA 17 nebo 18, kdy jsem naposledy hrál Ultimate Team, takže to bude pro mě asi trochu šok a budete mi muset pomoct, ale Brzy se na to společně vrhneme. Sekce turnajů také, myslím, žádné změny nedoznala. Je tady buď ženský mezinárodní pohár, anebo různé jiné turnaje, což by měly být především, ano, jak vidíte, různé ligové poháry. Nevím, jestli tady budou nějaké mezinárodní, ale řekl bych, že asi spíše ne, že tady jsou vyloženě jenom ligové poháry přes 50 různých, čili určitě fajn možnost. Ale je tady možnost založit si i vlastní turnaj, takže ligový v podstatě, nebo skupina a vyřazovací fáze, nebo jenom vyřazovací fáze, čili můžete si to tady uspořádat a vytvořit libovolně, čili je fajn, že když nenajdete, co byste hledali v těch přednastavených, můžete si potom vytvořit vlastní libovolný. Není to asi mod, který by byl nějak oblíbený nebo příliš hraný. Většina lidí hraje kariéru nebo Ultimate Team, potažmo někdo málo asi i Voltu, uvidíme. Samozřejmě zůstávají tady, zdá se, dovednostní hry, teda tréninkové hřiště, kde si můžete vybrat hráče a zatrénovat si trošičku, potrénovat nějaké ty skilly, triky. Žádné překvapení. Conmebol Libertadores, který byl přidán do hry, bylo to loni? Bylo to, myslím, loni. Liga mistrů, kterou pokud chcete, můžete absolvovat mimo kariéru, jenom takhle si prostě rovnou do ní vlétnout, tedy s oficiální plnou licencí, tak jako v minulosti. No a samozřejmě kariéra,
a to ať už tedy kariéra trenéra nebo trenérky, nebo kariéra hráče, o které jsem slyšel, že tedy nenabízí mnoho nového oproti předchozím ročníkům. Tedy skutečně lituji ty, které tento mod baví nejvíce, protože vím, že jsou zanedbáváni každoročně, že i jej prostě na ten mod kašle, co jsem tak slyšel. Mohl bych se na to také někdy podívat, určitě bychom mohli něco takového vyzkoušet, třeba to může být zajímavé, to mi dejte vědět vy do komentů, jestli byste o něco takového stáli. No a samozřejmě online sekce, profi kluby, jestli můžete zahrát ať s cizinci nebo s přáteli, vytvořit si klub a hrát online, sezóny, přáteláky, klasické samozřejmě, Ultimate Team samozřejmě, samostatná sekce. No a myslím, že i tady mi nepřipadá nic extra nového. Klasická nastavení všeho možného, ovládání, grafiky, hlasitosti a tak dále. To asi ani nemusíme procházet. Je tady profil, kde OK, můžete si uložit nějaké věci, nahrát nějaké věci, nic extra podstatného. Online nastavení, tady jsou takový soundtrack hry, vše, co hra nabízí, co se týče té hudební stránky. Můžete se vytvořit hráče nebo hráčku nebo upravit reálné hráče. Nevím, jak dalece se to dá upravovat. Tady jsme třeba u Wolves, Rui Patricio. Pojďme se zkusit podívat, jaké tady máme možnosti. Můžete měnit číslo, dresu, jméno samozřejmě a tak dále? Ne. Jeho atributy pochopitelně asi také ne. Ty vole. Tak to jsem nečekal. Já jsem z něho můžu udělat i hráče. Změnit mu preferovanou nohu. Můžete měnit těm hráčům i vlastnosti? Tak to jsem zaspal dobu. Já jsem do toho nikdy nelozil, ale tak nějak jsem si myslel, že to měnit nejde, ale asi to šlo i v předchozích dílech. Tak to je zajímavé, že jim teda můžete měnit i vlastnosti. A možná to funguje jenom pro ty jakoby ty přáteláky, pro nic jiného. Tělo, výšku, váhu mu nastavit tedy nemůžete, můžete upravit kopačky, asi předpokládám. Tam samozřejmě, že to možné bude. Hnedka si všímám jedné věci, připadá mi, že nějak trošku zostřili v menu, když máte toho hráče. Tak on byl tak divně rozmazaný, když jste měli jakoby nastavenou grafiku na maximum, na ultra a vysoké rozlišení, tak prostě ti hráči byli takový nějaký divně rozmazaní. Oni jsou stále, jak se na to tak dívám, ale připadá mi to, že to trošičku alespoň lepší. Každopádně tolik tedy úprava hráčů, čili dají se tam měnit určité věci, ne asi úplně všechno, anebo si můžete vytvořit hráče úplně vlastního. No, ale myslím si, že jsme si odbyli tohoto úvodní prozkoumávání menu a já si myslím, že je na čase se vrhnout rovnou do akce, vrhnout se rovnou na nějaký zápas a pojďme tedy na to. Tak tady máte na výběr z možností, pokud chcete hrát vyloženě jen tak přátelák mimo kariéru, tak tady vidíte, že si můžete zahrát buď klasický zápas, nebo nastavit vlastní pravidla, okořenit si ty zápasy, záhadný míč, přežití King of the Hill. To bylo myslím i loni, nevím jestli tam jsou nějaká nová, záhadný míč King of the Hill bez pravidel, nepískají se offside ani fauly, neudělají se karty, přežití, při každé změně skóre je vyřazen z utkání hráč, který střelil gol. OK, takže postupně, když dáte gol, tak přijdete o hráče, to může být sranda, můžeme něco takového vyzkoušet, můžu udělat nějaké takové zvláštní video k tomu. Gol střelený uvnitř 16 se počítá za jeden gol a gol střelený zpoza pokutového území se počítá za dva. A nebo si můžete nastavit, že první, kdo něco provede. Čili myslím, že tady není žádná změna. Tyhle všechny si vybavuju matně i z minulého dílu. Můžete si dát přátelák i v pouličním fotbalu, a nebo se rovnou vrhnout třeba na finále poháru a tak dále. My si dáme klasický zápas. No a co nás tady čeká a nemine? Anglická liga. Mnoho nových lig nebo týmů ve hře neuvidíte. Nic spektakulárního, čili klasicky Anglie, všechny ty hlavní ligy, Argentina, Austrálie, Belgie, brazilská liga, která myslím stále není úplně plně licencovaná, jestli se nepletu. Čína, Henan Tianye, OK, Dánsko, francouzská Uber Eats League One, teďka má nového sponzora tato liga. A nebo druhá francouzská liga, v minulém ročníku jsme hráli za Pařížovce kariéru, takže budete s ní dobře seznámeni. Irská republika, italská liga, kde samozřejmě budou chybět některé týmy.
kromě Juventusu už tady tedy není i AS Řím, které ztratilo jej na ně licenci a myslím, že jich je více. La Spezia, to je také nějaký, myslím, vymyšlený název určitě, čili nejsem si úplně jistý. Piemonte Calcio je tedy Juventus. A... počkat, Inter tady vidím, Inter vlastně má teďka nově, mají s nimi spolupráci. Takže pár chybějících týmů v Itálii a wow, tak to jsem někde četl nějakou spekulaci, ale moc se o tom nemluvilo a skutečně je to tak, ve FIFA 21 není vůbec série B, v minulém roce nebo v minulých letech na ní neměli úplnou licenci a myslím, že byla pojmenována jako Calcio B, ne jako série B a teď už dokonce není vůbec, ale vůbec ve hře, čili v Itálii jenom nejvyšší liga, tak to je masakr. Je tady Japonsko, je tady Korea, Mexiko, nároďáky, Německo by mělo mít 3 ligy, ano, čili to tady je, Nizozemská liga, Norská liga, Polsko, Portugalsko, Rakousko, Rumunsko, Saudská Arábie, Skotsko, Španělsko, první dvě nejvyšší soutěže, Švédsko, Švýcarsko, Turecko, MLS a zbytek světa, kde najdeme tedy Spartu, mimo jiné také, Brescia, Chievo, Verona, CSKA, Moskva, to jsou některé ty týmy, které jim zůstaly v licenci, ale nemají licenci na celou tu ligu. Dynamo Záhřeb, Empoli, Helsinki, čili týmy z celého světa, jak název napovídá, Orlando Pirates, Jihoafrické republiky, Slavia je tady, Spartak, Šachtar, Viktorka Plzeň, čili ta klasická trojice, Adidas All-Star Team, MLS All-Star Team a AC Monza. Nicméně, buď jsem slepý, ale nevidím tady indickou ligu, která měla být nově součástí FIFA 21 a opravdu ji tady nevidím, tak nevím, jestli přijde později v rámci nějakého updateu nebo patche, ale nevidím ji tady, no co se dá dělat. No a my si, dámy a pánové, samozřejmě musíme dát derby pražských S. Samozřejmě je nám to srdci asi nejbližší, české týmy, není jich tady bohužel mnoho, není tady česká liga, ale alespoň takto se na to vrhneme. Zajímavý dres, asi bychom dali klasiku, přece jenom na to jsme zvyklí roky, takže tolik tedy Sparta Slavia, co se týče výběru dresů, takže uvidíme. Co se tady dá, je tady něco nového, něco, co se mi nezdá, je to trošku popřeházené, to menu před výkopem, ale nic zásadního tady není. Uvidíme, jestli něco jiného v nastavování formací, taktik, nebo ne. OK, Hložan, super, Trávník, Krejčí, Hansko, Čelustka, Štětina, Heča, v bráně Mober, Karlsson, Krejčí. Vypadá to, že tady nic extra zásadního nevidím, nějakou zásadní změnu. Změna formace, taktiky, role hráčů, instrukce pro hráče, čili vše při starém. Takže tolik náhled na tuto obrazovku, no ale teď už pojďme na zápas konečně. AC Sparta Praha, Slavia Praha, já tady budu hrát za Sparťany. Není to žádná má osobní preference, nefandím ani jednomu z těch klubů. Ale tak nějak už si to sedlo, tak jsem to zvolil. Modré číslice vzadu na dresech slávistů. Stadion narvaný k prasknutí, jak se sluší a patří na derby pražských S, ačkoliv tedy v realitě si na něco podobného asi budeme muset dlouho počkat. Tady sestava, kterou jsme si nakoupili před chvílí, ale proč si to nezopakovat. Milan Heča v bráně, Štětina, Čelustka, Hansko, před nimi Trávník s Krejčím, Točkal, na krajích Hanousek, Windheim, Ložek s Kozákem se postarají o ofenzívu. A uvidíme, co Slavie. Zdá se mi to, nebo má Hložan trošku poupravený ksicht, nemá reálný, ale trošku poupravený oproti FIFA 20. Ondra Kolář v bráně, Coufal, Kůdela, Zima, Bořil s kapitánskou páskou. Holeš, Ševčík, Masopust, Provod, Stancio, Podhrot a Tetzel na hrotu. 4-2-3-1 pro Slavii.
Tak ještě poslední hecovačky před samotným startem. Měla by být zapnutá legendární obtížnost a novinka ve hře, můžete naboostovat, pokud hrajete na legendární nebo ultimátní obtížnost, můžete naboostovat vašeho soupeře. Měl by hrát trošku reálněji, jako reálný člověk, měli by více využívat kličky a podobně. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Utkání zahájeno a hnedka z prvních sekund. Pro mě osobně krásná změna k lepšímu, protože je to pocitově pomalejší o dost než FIFA 20 a to je něco, co je naprosto zásadní. Tak začínáme. Ve hře je nový systém kliček a driblování, který v těch různých trailerech vypadal trošku přehnaně a šíleně. Tak uvidíme, jak to půjde. Wendheim krejčí. Oh, tady pas, který prošel přes jednoho z našich hráčů, který měl být původním adresátem, nepovedlo se to, teďka budeme muset zpátky do obrany. Pomůže trošku i záloha s tou obranou a Krejčí vybojoval míč, okamžitě ho posílá na křídlo. Teďka by ale si kluci měli trošku tam nabíhat. Ložek. Pojďme zkusit jednu z novinek. Oh, nepovedlo se to. Další z novinek, která ve hře je a která se mi velice líbí, je na ní člověk bude muset během zápasu myslet, je, že vy můžete během jakékoliv přihrávky vyslat svého spoluhráče. Oh, pozor! Obrovská šance a z úhlu! Slávisté neproměnili. Dobře si to Heča pokryl a bude z toho rohový kop. Já bych to dořekl, můžete toho původního držitele míče, který vyšle tu přihrávku, ještě předtím, než přijmete tu přihrávku s tím druhým hráčem, vyslat libovolným směrem do běhu, kam ho chcete. Něco podobného částečně bylo i v minulém díle nebo ve starších dílech, ale fungovalo to jinak a ti hráči a tentokrát to z úhlu končí v bráně. Tak Slavia se dostává velice rychle do vedení z jejich druhé akce. Tak to teda ne. Zajímavý vzor na té červené části těch dresů. Tady ještě jednou celá akce. No, ze solidního úhlu to tam propasíroval Stanciu. Zvláštně si prokřivil nohy, ale vystřelil parádně. A tady radost jeho spoluhráčů. Tady ještě jedna oslavička. 15. minuta a Slavia se dostává do vedení. Tak zdá se, že nás čeká dost gólu. Začali jsme z ostra. Tak uvidíme, co Ložan. Já se snažím právě zkoušet ty nové různé funkce a samozřejmě trošku potom to jde stuha. Ten samotný zápas, ale nejde tady o zlaté trencle ani o ten výsledek, jde to právě o to si to osahat, vyzkoušet. Dobře teďka Hansko, ale měl špatnou reakci a o, tady právě vidíte to, o čem jsem mluvil. To je ten boost, který můžete zapnout na tu legendární a uvidíte častěji podobné kličky od umělé inteligence. A tady míč do běhu, který mi trošku nevyšel. Bude to chtít nějaký čas si zvyknout na to, ale to, že je to pomalejší, je úplně zásadní změna pro mě. Bohužel samozřejmě EA ráda pečuje a upravuje tyhle věci a často to mění. A opět stejná situace jako před tím prvním gólem, ale tentokrát to rozhodčí přerušil díky offsideu. No zatím jsme se nedostali k ničemu zásadnímu. Já si stále zvykám. Prudký pás, Ložek, trošku těžká noha při tom prvním doteku. Pošleme míč za obranu, ale skvělé. Provod. Tady teď tam bude mít teďka volno, musíme tam strčit nohu, tohle se rozhodčí mu nebude líbit, přesně jak se dalo čekat. Vidíme, Slavia asi bude rozehrávat rychle. Pozor na to. Pojďme si hlídat tento průnik, to půjde na střed. Dobrá kombinace. Melou nás solidně zatím. Tohle se asi bude zamlouvat spíše, oh, fanouškům Slavia tady. Perfektní kombinace, tohle musí náš golman mít, nemá a uf. Málem z toho byl gol, tak se osvobozujeme jen za cenu vyhození. No tak,
Nevím, jestli je to jenom tím boostem té umělé inteligence, nebo jestli bude letos legendární těžší než loni, ale připadá mi to hodně těžší zatím na první pocit. A tam došlo k nějakému střetu v naší 16 a vypadá to na útočný faul. Tak snad se aspoň dostaneme k jedné střele do konce poločasu. Teď tam je na křídle náš hráč. A chtělo by to správný moment tam vyslat přihrávku. Hanousek. Pošleme tam míč na Adama, ale bohužel se k zakončení nedostal. Tak dostali jsme se poblíž k brány. A tady už vidíte to kličkování. Oh. No mělo by to s tím boostem té umělé inteligence být jakoby zajímavější a takové živější. Ale pozor, teďka se možná moc couval, ale teď se tady otevírá prostor na průnik. Dobře jsme se v obraně o to postarali a šance na protiútok, trávník. Pojďme znovu zkusit poslat míč s duchem do běhu na... Ježiš, Maria na Windheima, ale od něj to bylo hodně daleko. Ale snažíme se, snažíme se. Opět jsme byli blízko zisku míče, nepovedlo se. Slavia zatím solidní výkon a teď byl přetažen přes párky jeden z hráčů Slavie. To bude asi za žlutou kartu před koncem prvního poločasu. Už tady první vášně planou na trávníku. Je to tak. Ondřej Čelůstka vyfasuje žlutou kartu. Po tomto zákruku, no jasně, není se čemu divit. To bylo ostré. Dlouhý nákop až do vápna, tam ale úřadujeme my. A míč je na chvíli v bezpečí. Pojďme napadat. OK, nevyšlo to úplně podle představ. Ještě dobrý souboj, ale nakonec to bude producer. Ještě... Oh, skvělá akce slávistů, no tak. Záhul. Zajímavý zákrok našeho golmana, ale byl to zákrok a to je hlavní. A vyhraný hlavičkový souboj, tady to bude mít těžké, trávník. Udržel si to. Chtělo by to si počkat. OK, tak čekal jsem na pomoc spoluhráčů, až to rozhodčí utěl. Do akce se nedostaneme. No tak zatím první poločas v náš neprospěch, ale herně zatím v mých očích spokojenost s FIFA 21. No tak, hoši, pojďme na to. Pojďme začít ten druhý poločas pozitivněji. Tady Tetzl kličkuje, vychutnává si to jako exhibici. A stejně tak celá Slavie. OK, tohle začíná být trošku přehnané. Tak samozřejmě budu muset to otestovat více a potom zvážit, jestli to v kariéře nechat zapnuté nebo vypnuté, ten boost, protože samozřejmě pokud z toho bude nějaká šílenost, tak asi to nebude moc dobré, ale teď dobře Windheim proniká, bude tam mít zpět, ježiš Maria, co to bylo? Tam bylo 10 metrů volného prostoru na přihrávku a náš hráč se rozhodl to poslat přímo na soupeře, tak z obrovské šance je naopak problém na druhé straně a je, ty zasekávačky, to byla hrůza ve FIFA 20, no tak, běž synu. Jež, kozák, to není žádný sprinter, v obrovské šanci. Yes, vystřelil jsem na branku. Tak máme splněno a můžeme jít do šaten. A bude z toho ale ještě rohový kop. A střídání. Dočkal, to tam sune. Oh, šlo to na bránu, ale do náruči připraveného Koláře. Ten rozehrává nakrátko a my pojďme opět do nich. Teďka jsme se zlepšili trošičku v tom druhém poločasu, ale myslím, že Slavia hraje to, co asi potřebuje. Oh, dobře, mě poslal na výlet. Pozor na tu jejich kombinační hru, jak mě to rozjedou, tak je to průser. To asi půjde zase takto krásně. Oh, a tady nestihne náš obránce. Oh, stihl. Teďka tam měl být ale golman, čuměl na to. Bude z toho zbytečný rohový kop, půl hodiny před koncem a mexická vlna, která tady rozvlnila stadion, tak zdá se, že se diváci baví a Spartané i přes prohru, nebo přes prohrávání
Zatím v dobré pohodě. Věří mi, že to ještě zvládnu nějak otočit, ale teď se necítím úplně dobře pod tlakem. Teďka tam kluci zabojovali, ale těžko se jim sbírá ten míč v těch soubojích 50 na 50. To je zajímavý poznatek oproti FIFA 20. To už se mi stalo několikrát v tomto zápase a zatím jsem vždy prohrál ten souboj. Je to druhý gol v naší síti. Slavia vede 2-0. Tak teďka asi po zásluze navyšují svůj náskok, protože jsou lepším týmem v tomto utkání a sektor hostů se může radovat. No, zatím ta obtížnost vypadá solidně, dobře, myslím, jakoby v dobrém slova smyslu. No a je to Lukáš Masopust, který se postaral o ten gól. Nám už zbývá posledních pár minut, tak dokonce chtělo by to aspoň jednu branku střelit. Oh, je to nezvyk, jak jsem zvyklý na tu FIFA 20, která byla mnohem rychlejší a ty pohyby těch hráčů takové rychlejší. Navíc jsem už v závěru té kariéry měl top hráče světové a teďka na tohle nejsem úplně zvyklý. Je to zvláštní pocit, nepopsatelný, ale kromě toho, že prohrávám, tak je to paráda. Tady se nám řítí třetí gól, nádherná kombinace a naštěstí máme velice dobrého golmana, který se zatím stará o to, že to není mnohem horší. Pojďme, no tak kluci, pojďme udělat divákům radost. Nádherná přihrávka na rozběhnutého Hanouska, který se dostává do 16. Stále Hanousek. Má tam na... Ty vole, perfektní obranný zákrok. Když už jsem posílal míč do 100% šance, na poslední chvíli tam strčil ten hráč nohu. Ještě budou střídat. Opět dočkal. Opět to našlo našeho hráče, ale ani tentokrát... Ano, skutečně je Hložek předělaný. Má předělaný ksich oproti minulé FIFA. Připadá mi trošku horší teda, upřímně. Připadal mi jak, já nevím. těžko to popsat. Když ani ta současná, ani předchozí verze není příliš realistická, tak ta loňská mi připadala trošku lepší. Tady pozor, tady bychom mohli něco vymyslet. Ukazuje si tam náš hráč, oblouček. Nestihneme, půl metru scházelo, aby mohl dočkal zakončit. Pojďme ještě zazlobit trošičku, ale teď pozor, protože teďka se zasaženou slávisté a to bude peklo. To bude peklo. Provod. Dotírá na něj náš hráč. Ou. Oh. Dobrý první dotek. Šup. Tak pěkně. Pozor, otevřený prostor na křídle, ale strašně pomalá přihrávka. A teď jsem chtěl vyzkoušet tu novou funkci. Zmastil jsem to. Poslední minutky tohoto utkání. Ostrý faul, výhoda pro Slavii. A pozor, pozor, pozor. Tady jakmile se dostanou před 16 na tom středu, tak tam začne magie. Střela z úhlu, kterou prapodivně golman vyrazil místo, aby ji chytil. Navíc hráč podle mě asi v offsideu. No a utkání končí debaklem. Tak to je škoda. Ale jak jsem říkal, nejde o zlaté trencle. Nešlo o to tady zvítězit. Ale ta legendární obtížnost tím boostem zatím se mi zdá jako obrovský rozdíl oproti legendární obtížnosti z FIFA 20. Z FIFA 20 Stanciu opět autorem branky. My se ještě vrhneme na jeden poslední útok. Tady si to zkusme ukázat. Vidíte? Se ukázaly tam i ty šipky, tam to ukazovalo, kterým směrem ten hráč, kterého já neovládám, teda si začne nabíhat, čili můžete si to vybrat. Pojďme tam ale do té šestnáctky! Oh, tam byl tuším Kozák, který mohl hlavou poslat míč do sítě, ale opět obrana Slavie bezchybná a byla tam rychleji a tady ještě jednou ten gol a náš golman, který nějak nereagoval. Pojďme si zkusit někoho přivolat. Mně připadalo, že tam nabíhá ten nejzazší hráč snad. Teďka tam zkusíme center, ale pouze slávisti. Vypadá to, že i ve FIFA 21 bude asi téměř nemožné skorovat z nějakých centrů. Že tam vždycky bude mít obrovskou převahu ta soupeřová obrana. Ale to je jen tak první poznatek.
Pojďme ještě po tom křídle to tam potahat. Ložek, bohužel v offsideu. Vyrazil trošku rychleji, mačkal jsem přihrávku dříve, ale než to ten hráč vyslal, tak už byl Ložek v offsideu. Poslední vteřinky nastaveného času. Míč má pod kontrolou Slavia, konkrétně Ševčík, a tady už se bude pískat, ještě si dovolil takovouto parádičku a utkání končí potupným debaklem 3-0. Dali jsme do toho všechno, Sparta prohrává se Slaví 0-3, ale to nejdůležitější byl ten samotný gameplay a několik poznatků. Odlišná rychlost oproti FIFA 20. To je plusový bod pro mě navíc. Graficky nevidím žádné změny, to se nedá čekat. Grafické změny budou až v tom novém engineu za pár měsíců před Vánocema na PlayStationu 5 a na Xboxu novém. Na PC se žádné grafické změny očekávat nedají. Zvukově také nic odlišného nevidím, pár hráčů bude mít možná nějak trošku předělané ksichty k horšímu nebo k lepšímu. Dvě pro někoho využitelné a zajímavé funkce. Ten nový typ driblingu, který samozřejmě více využijí kvalitnější hráči, než které jsme tady dnes mohli vidět. A to myslím dvojsmyslně, jak co se týče hráčů na hřišti, tak mě s tím ovladačem. A potom to nabíhání s tou přihrávkou, které vypadá jako velice efektivní a může to být perfektní zbraň jak pro offline, pro kariéru, tak pro Ultimate Team, ale zatím se mi to ještě nedostalo do krve natolik, abych během toho komentování se na to v tu pravou chvíli dokázal soustředit a vzpomněl si na to, že vlastně to můžu využít. Samozřejmě to bude chtít trochu toho cviku, zatímco my tady sledujeme ještě některé z šancí, především tedy slávistů. Tímto se omlouvám Spartanům, kteří sledovali toto video. Tady ještě jednou střela Kozáka, po hříchu jedna z našich opravdu minima šancí. Tady vidíte statistiky, 3-8 na střely, 37-63 na držení míče. Soupeř nás rozsekal, naším nejlepším hráčem byl, nevidím, Krejčí, 7,5 hodnocení. Jinak zdá se říct bída a hráč utkání je asistančů, pochopitelně 2 góly. No a dámy a pánové, na závěr si dáme ještě jednu rychlovku. A sice finále Ligy mistrů mezi německým Bayernem Mnichov a gigantem z Francie Paris Saint-Germain. Hodně se mi líbí jejich letošní dresy. Bílo-červené s tím červeným pruhem, drobné modré detaily, vypadá to dobře. Prší nám tady, oba celky připraveny vrhnout se do akce. Dva mega kluby světového fotbalu. Tak vidíme, kdo z koho. Můžete si tipnout, můžete si vsadit. A pokud chcete vědět, koho budu ovládat já, bude to Bayern, čili tady se pravděpodobně díváte na velkého favorita zápasu. Mbappé, Neymar, bok po boku. A jdeme na to, dámy a pánové. Pojďme se na to vrhnout bez dalšího zdržování. Tentokrát je vypnut ten speciální boost umělé inteligence, tak uvidíme, co to způsobí. Prudký pás Leon Goretzka, uvidíme, jak to bude klouzat nebo nebude. Pojďme zkusit více využívat těch nových systémů. Tady pas za obranu Leroy Sané. Použil jsem ten rychlý dribbling, on vám to, ano, tady vám to pomůže jakoby dobře si stopnout míč, odražený balon Lewandowski, na dvakrát posílá míč do sítě. Tam jsme jednou mohli vidět ten nový dribbling v akci, mimochodem, měl bych asi zmínit, jak se to dělá.
Je to podržení L1 nebo LB, podle toho, jaký máte ovladač. Tady ještě jednou ta dorážka. A pokud podržíte to levé horní tlačítko, tak potom už stačí jenom levý analog. A v závislosti na tom, jak kvalitně je to hráč, jak dobrou má kontrolu míče a dribbling a mršnost, tak bytě dokáže s tím míčem pracovat, s těma nohama pracovat. Obdobná věc je, myslím, už i z FIFA 20 přes opačné tlačítko, přes R1 nebo RB, chcete-li. Pojďme. No, chce to dobře načasovat, tu přihrávku a poslání toho hráče do běhu. Jak vidíte, teď se to snažím dělat častěji. Zkusíme ještě jednou. Třeba teď a běž. A skončí to gólem. Tak jak vidíte, mohla by to být dobrá, silná zbraň, pokud se to naučíte využívat a hlavně na to nebudete zapomínat. A dělá se to tak, a také poměrně jednoduše, což já kvituju, dělá se to tak, že jakmile kontrolujete míč s tím hráčem, vy vyšlete přihrávku a než převezme ten adresát míč analogem pravým, posunete do směru, kterým chcete, aby ten původní držitel míče rozjel svůj náběh a on tím směrem vyběhne a to může vést k dobrým útočným akcím a potom jakoby byste viděli ty modré šipečky. Je to užitečná věc, abyste viděli, jako, že jste vůbec jakoby to správně zmáčkli a že jste to aktivovali. Je to taková dobrá vizuální pomůcka, která se dá zapnout nebo vypnout. Podobně jako další věci v tom takzvaném FIFA trenérovi, který mám vypnutý normálně, teď je to myslím zapnuté defaultně, tak jak ta FIFA je původně nastavena. A hnedka se mi to zdá jako celkem rozdíl. Bez toho boostu té umělé inteligence a tady teďka skrumáž ve vápně. PSG zaskočeno zatím. Ty dva góly je zarazily. Benjamin Pavard vyšle centr do vápna, pěkně se to zakroutilo a to je Lewandowského třetí gol v sítě našeho soupeře. A to chci vidět, tohle chci vidět. Gol z centru. Ve FIFA 20 mi to připadalo jako neuskutečnitelná věc, ať jste dělali, co jste dělali, ať jste měli skvělého hráče, který má perfektní centrování. Ať jste měli ve vápně skvělé hlavičkáře, hráče s dobrým citem pro hru, tak prostě trefit ten míč vzduchem na vašeho hráče, tak aby z toho ještě byla nějaká nebezpečná šance, to mi připadalo jako šance 1 ku milionu, jako vyhrát sportku. A kdežto tady, hnedka ve druhém zápase, pěkný gol po centru Pavarda a Leva pochopitelně se toho chopil. Pojďme zkusit nějakou blížší kameru. Toto je kamera dynamická, pokud by vás to zajímalo. Mám... Samozřejmě je to pěkné, když se vidíte detailněji a zblízky, ale má to samozřejmě tu nevýhodu, že nemáte takový přehled na hřišti, čili ta kamera se musí opravdu dynamicky pohybovat tak dobře, pokud je takto přiblížená, abyste měli přehled. Samozřejmě, že můžete využívat opět fakt si ten nový dribbling, který mi pomohl vyhnout se tomu skluzu. A abych to dořekl, samozřejmě, že můžete využívat ten radar, abyste viděli dobře tu situaci, ale samozřejmě nejlepší je to, když to vidíte přímo živě v akci. Tady ještě jednou. Ten gol hlavou. A další gol, 4-0, tak to je masakr. Lewandowski uřaduje. PSG jde ke dnu. Hattrick, jestli se nepletu, v prvním poločase a zrovna on je toho schopen. To je naprostý satan. Fotbalový genius. A jeden drobný kamerový experiment, který jsem chtěl už dlouho vyzkoušet.
A upřímně by mě zajímalo, jak se tak hraje. To je velice zajímavé. To není vůbec špatné. Já jsem si naběhl do toho hráče při pokusu o kličku. Dobrá akce, Mbappé proniká, ale bude, nebude zastaven. No, Mbappé ho jen tak těžko, jen tak jednoduše neodstavíte od míče a offside. Posledních 5 minut do konce poločasu, Mbappé se zlobí, my tady zkoušíme takovou extrémní kameru, kterou asi nebude využívat téměř nikdo, ale upřímně se mi tak hraje dobře z nějakého důvodu. Asi to na kariéru nevidím s touto kamerou, to by asi jste nadávali, ale jednou za čas si to zkusit, nemusí to být špatné, to je taková NHL kamera. Poslední minutka, dámy a pánové. A vzhledem k tomu, jak se ten zápas vyvíjí, tak si myslím, že to bude vhodný moment pro toto ukončit. Zdá se, že PSG nemá svůj den. Teďka se dostávají více do hry. Pozor, dobrá klička, už jsme přetáhli nastavený čas. Bude to nějaká šance nebo gol? Klička, střela z úhlu a přímo do Neuerovy náruče. A tohle už rozhodčí ukončí. Je to tak, je to tak. A pomalečko, polehoučku se budu loučit i já. Diváci Bayernu musí být spokojeni. Zajímavý rozdíl s tím zapnutým boostem v prvním zápase a vypnutým boostem ve druhém zápase. Mi připadalo skoro jako jakoby rozdíl třídy. Ačkoliv je to stále legendární, takže těžko říct, jak to tedy bude fungovat, nefungovat. Bude to chtít testovat, vyladit a uvidíme. Tak dámy a pánové, máme to za sebou. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost, abych shrnul své první dojmy, zatím pozitivní. Nevím, jestli je to jenom takový placebo efekt a jenom prostě tím, že nová FIFA vyšla, tak si namlouvám, že to je super, ale z nějakého důvodu, a neumím to přesně popsat, se mi to hraje velice dobře. A hlavní zásluhu na tom má, si myslím, ta rychlost. To, že je to prostě pomalejší a působí to trošičku jinak. Ti hráči mi připadali trošičku, jakoby, já nevím, jak to popsat, takový silově důležitější a důraznější, že ty osobní souboje mají větší váhu, už ten pohyb těch hráčů má jakoby větší váhu na tom hřišti a to samozřejmě se pojí i s tou pomalejší rychlostí. S tím, že to je pomalejší, takže uvidíme. Uvidíme, předpokládám, že teďka velice, velice razantně a často budou vycházet gameplay patche od EA, které ten gameplay budou neskutečně měnit, tak jako po každém vydání FIFA. A doufejme, že to nebude k horšímu, protože kdyby to takto zůstalo, já bych se vůbec nezlobil. Mně se to opravdu líbilo, zamlouvá se mi to a působí to na mě lépe a reálněji, tedy než co si teďka živě pamatuju z FIFA 20, takže uvidíme. No a děkuji vám ještě jednou za pozornost. Pokud se vám video líbilo, hoďte like, pište mi vaše názory, jestli sami už hrajete, tak co na to říkáte, nebo pokud nehrajete, jak se na to těšíte, na jaké platformě to budete hrát, na co se těšíte nejvíce, kde budete hrát kariéru, pište, co vás napadne, rád si to přečtu, samozřejmě každému odpovím. No a uvidíme se brzy u dalších videí z FIFA 21, mám v plánu tam nahodit další, pravděpodobně si hodíme také nějaký stream, takže uvidíme, dám včas vědět, ale první varianta možnost se nabízí v pátek někdy k večeru, takže tam bychom mohli něco vymyslet a společně se vrhnout třeba na Ultimate Team. No a brzy, brzy, dámy a pánové, odstartujeme kariéru, tu, na kterou se asi těšíte nejvíce, já určitě ano. Takže už se nemůžu dočkat a také dám brzy vědět, rozjedeme to. Tak, ještě jednou děkuji, pokud by se nám povedlo tam dostat aspoň 1000 lajků, budu vám neskutečně za vás a navděčný. Díky, díky moc a vítám všechny nové odběratele. Teď už se loučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zase příště u dalšího videa z FIFA 21. Naviděnou, naslyšenou.